Martíčko, Evidy. Ahoj, teď je Martíčko. Pojďme dál. Máte bezinky na zahradě? Ne. Ne. Ale vedle hřbitov je jich plný. My dáváme raději jet do vína. Protože čaj je přece jenom drobá pocí. Můžete říkat na to, že tu jsem dokončně. Andersky se o něj postarají. Světice. Špetičku. Cianka. Ale jenom špetičku. Epi, Marto! Už teď jich je tam 12. Utoker, já tě vypešakuju, že tě nepoznám ani já. Dětičko, Marto! Marti! V dnešní době je domácí bezinkové víno velikou zásností. Když mi je kdysi před léty nabídli, myslel jsem věru, že to byla moje poslední sklenice bezinkového vína. A vidíte, nebyla.